Ahoj děti, strana 51 je zakončena pátým cvičením. Je zde krátké zadání, počítej. Co budete počítat? No spíš si budete procvičovat dva typy příkladů, které jste se na téhleté stránce naučili. No a abyste šli rozpočítaní do tohoto cvičení, tak si několik příkladů zadáme. Jdeme na to. 96 minus 6.

80 plus 8. 88. Tak to by stačilo, nebyl jsem na vás moc rychlý. Já si myslím, že to jsou lehké příklady, tak byste to stíhat mohli. No a jestli to bylo rychlé, tak teď počítejte vlastní rychlostí, tak, aby tam opravdu nebyla žádná chyba. Přerušte video a držím palce.

70, 80 a na závěr 88, 60, 67. Máte výborně. Gratulace a už se těším na další stránku, kterou s váma proberu.